Ahoj, pizza vlásí, doktora Zed, s dalším dílem ze hry Kingdom of the Crowns DLC Northlands a my jsme jako nějak tak připraveni asi vyrazit pryč odsaď. Tady jako úplně není moc co dělat teďka aktuálně. A ono hlavně brzy nastane zima, což je problém, trošičku jako drobátko. Jo. A jakmile nastane zima, tak jako tady to ve skutečnosti asi ani není problém, tady jsme dobře jako zabezpečený, situovaný, ježiš, jsme to tady zničili, to musíme prodloužit zase. Ale spíš tady jde o ty lučišníky, to já potřebuju, no, takže to se vrátíme kvůli ním. A pak se klidně můžeme zase vrátit sem, že jo, nebo na dvojku, nebo kam. Asi víceméně můžeme takhle jako cestovat sem tam. To je ve výsledku asi jedno. To mi asi jako nevadí, jestli půjdu sem, jestli půjdu tam. Hej, ono to nefungovalo. Oh. Jaj, ono to nefunguje. Mě nevohňuje. No teď až. No tak, co to je? Co to je? Jsem nějak mačkal blbě, nebo já nevím. OK. Jsem vyplýtval blesk. Hoří. Hoří má panenko. Hoří můj vikingu. Všichni uhořeli? No téměř. To najíždění do nich je takové riskantní trošku. Teda minimálně z finančního hlediska, ale... ale se to nabíjí docela rychle, ty blesky. OK, ale stejně jich docela dost vydrželo. Tady ty útoky z jedné strany jsou v pohodě, když tam hlídáte, že jo. Horší je, když musíte lítat zleva doprava, to je naproto, ale když můžete hlídat, tak to je v klidu. Takže si říkám, že jako takovým hlavním asi cílem vždycky na tom ostrově je co nejrychleji vymlátit jednu stranu. Právě tu, co vede jakoby na molo a... pak vlastně bránit jenom tu jednu. Dobrá, tak to bylo tady, teď tady ještě vystavíme tu farmu lepší, tam je jeden nezaměstnaný farmář, tak to by mohlo být, ten tam právě teďka jde, výborně, no a my, my máme pár nezaměstnaných, dobrý, tak já tady najmu lučišníky, ein, zwei. By bylo dobrý, tyjo, kdyby šli třeba teďka ty dva, já mám vlevo ty rytíři, že jo, dva, tak kdyby šli zleva rytíři a ne zprava. Tam je jeden rytíř, no tak toho se asi nedočkáme. Uvidíme. Zazvoníme. Když zazvoním a půjdu teďka hnedka, stane se něco jako vážného, nebo se nestane nic vážného? Mě zajímalo, jestli třeba, když bych teďka hnedka šel, jestli jako odjedu rovnou, nebo mi přiběhnou, jestli to je jako, nechci se mi to zkoušet. To se mi nechci zkoušet, teda upřímně. Já tady naverbuju ještě tohohle joudu, aby šel doprava. Ten berserker, ten se hodí, že jo, vpravo, když tam teďka ubyde pár lidí. Tak pojďte, jdeme. Šup. No do prkínka, já mám dokonce tři rytíře vlevo, ježiš Maria. Vidíte to vlastně, teď já jsem je tam extra měl pro ten útok na to molo, takže... Jo a jdou mi zleva, tak to je super, že mi jdou zleva, to je aspoň ta hra v tomhle je chytrá, dobrý, v tomhle je to chytře naprogramovaný, okay. No to pojedeme na první ostrov, no, se rád dělat. Musíme na první, kvůli lučišníkům. Máme dva drahokamy, to jsou naše jediný dva drahokamy, který máme. Víc získáme teda až jako na čtvrtém ostrově, tak... snad. Jeden, dva, tři, no výborně, tak dobrý, tři rytíři a všichni zleva, to je krásný, to je super, že to ta hra takhle bere v potaz. Ježíš, my máme vlajku, naše vlajka je ten démon z té chamtivosti. OK. Tak a čtvrtý ostrov, ano. A tamhle se značí zase něco, OK. Hermit dole, vylepšení farmářů, nějaký mount nahoře a vpravo, vedle portálu, to je jak srdce, jakoby.
Ale to bude to asi nějaký ten shooter nebo něco takového, ne? No nic, jdeme sem, no. Jdeme na první ostrov. Mola máme všude, takže to není jako problém asi, že jo? Ano. Mola jsou všude. Na téhle straně je to v klidu. Jediný, čeho se musíme obávat, je strana vlevo. Tam může hrozit nebezpečí. Tady to ani není upgradely, ale to asi nemá smysl upgradeovat, že jo? Proč? Proč je ten kůň unavený? Když jsem s ním nastupoval a unavený nebyl. To už je po několikátý, co se to stalo. Mi přijde, jak kdyby ta sesta resetovala jeho staminu nebo něco takového. Tady nejsou vůbec žádný lidi. Ono se to tak nějak jako resetuje úplně všechno. Mi přijde, ježiš tu, what? Co tady koukám, že jedna farma stačí a oni vám prostě dávají políčka, dokud můžou. Dokud můžou, tak vám dávají políčka. To je šílený. Ne? Dřív to bylo vždycky jako kolem toho pole, ne? Jenom vždycky jako třeba dvě, tři políčka kolem toho pole a nazdar. Tady potřebujeme vylepšit rytíře asi doleva. Ale hlavně budeme muset se podívat na tom, jak jsou na tom, podívat se, jak jsou na tom hradby. Pojď mi to říct taky jednou hezky česky. Hradby jsou tady na tom velmi dobře. Farmy jsou úplně zbytečný tady. Farmy. Je super, že ty lučišníci na těch věžích teďka lovějí. To je paráda. To nedělávali, že jo. Máme stavaře nějaký. To máme. Ale tady je hermit, který ho můžu koupit, ale to neuděláme. Hele, tábor, super, aspoň jeden tady máme. Verbovat lidi. A tohle předpokládám jsou lučišníci. Děláš si srandu, oni jsou za tři drahokamy. Ty vole, tak já jsem úplně cem. Ach jo, ježišmarja, myslím, že jsou za dva, oni jsou za tři. Ne, proč? No tak to jsem teda zase zeslonil, to je hrozný. Tak dobrý, no, tak co teď? Teď si můžu koupit toho hermita, ne? Nebo šetřit ty drahokamy, to je asi lepší je šetřit. Jako vrátit se sem můžeme po tom čtvrtém ostrově tak jako tak, že jo? Ale teď tady prostě budeme muset přečkat zimu. Hele, a my budeme muset přečkat tu zimu s tím, jakože já nebudu hrát jako v zimě, že jo? Já nebudu natáčet ty videa v zimě. To je nuda, v zimě se nedá nic dělat. Jo, takže já předpokládám, že zimní jako období, pokud vyloženě by to nebylo nějak jako on loví i normálně ve tmě. Když, jo, pokud jako zimní období nebude nějaký jako echt zajímavý, nebo by mi hrozilo, že bych jako zemřel, tak, ježišmarja, oni jdou ještě? Co to je? Kolik vás jde? Hujerovi. My jsme od Trecu Hujerových. No. Hujerovi. Ježišmarja, těch je. To si děláš s... What? Počkej, to musí být vlna, ne nějaká. Nebo co to je tohle? Co to je tohle jako? Za útoky? Si děláš švandu, ne? Wow. Teď mě tak napadlo, že by byla teda pěkně hnusná svinská mechanika, kdyby přidali. Protože teď máte vlastně strašně mocný zbraně, jo, máte, protože dřív jako jste měli nějaký schopnosti, mohli jste zmražovat, nebo jo, pomocí ty princezny v tom Deadlands, měli jste tu ještěrku, která plivala oheň, ale všechno to bylo taky jako, nebo i od toho brouka, který tam vyplivil ten hnus, jo, to bylo dobrý. Fogo, to ne, to je hnus. No. Ale vždycky to, nikdy to nebylo tak jako strašně jako silný, vždycky bylo jako doplňkový, jakože dobrý, máme, jo, máme nějakou schopnost, něco za něco. Nebo tam byl ten jednorožec, který odrážel zase. Teď to tak nějak všechno zkombinovali dohromady a udělali to extrémně silný. Tak si říkám, že kdyby tam přidali jako skrytou mechaniku, že čím
víckrát. Proč jste zase všichni v lodi už? Tady nemáte co dělat, pojďte jsou v lodi, ještě já je tam neposlal, ale... What? Že čím víckrát byste to použili, tu mechaniku, ať už toho blesku nebo toho ohně, třeba toho blesku spíš, řekněme, tím silnější vlny by chodily, jo, s každým použitím by narostla síla nepřátel. Takže byste museli jako opatrně, samozřejmě by to muselo být nějak jako neexponenciálně třeba, protože pak by to používání toho nemělo smysl, že jo, protože by nepřátelé byli čím dál tím silnější a silnější. A vlastně by to nemělo význam asi to by používat, ale kdyby to bylo nějak jako přiměřeně, řekněme, nevím jak, ale to je jedno, to už by nebyla moje starost, ale kdyby to vstupňovalo to množství nepřátel nebo tu jejich sílu, to by bylo zajímavé. To by bylo zajímavé. Taková hnusná skrytá mechanika. Proč jsi doprava, když nebezpečí nám hrozí zleva? No. Takže, jo, taková mechanika, no. Nechtěl bych. Snad ne. Protože tohle byla šílená vlna, já nevím, co to bylo, jako, jestli to bylo náhodně, jakože... Počkejte, tady nechám třeba peníze. Když on mi to vezme asi nějaký lučišník, ne, nejspíš. Že to bylo nejspíš asi, nejspíš to bylo náhoda, že se spojily nějaký dvě vlny, nebo to bylo jako na přivítanou. Asi to bylo jako uvítací výbor. Vítej zpět na první ostrově, doktore, nejsme ti při... Tady ti posíláme ještě extra dalších 20 démonů. Jímogo. Jo, akorát já mám moc peněz. Pojďme dopředu, protože tady je strašně důležité je zabíjet asi včas. By mě zajímalo, oni... Tyhle... Au. Uhoř, šmejde. Tihle cti... Tihlensti v té lodi neútočej. Tak teď schválně, jo, to byl útok. Teď otázka, jestli... Já úplně nejsem schopen, nebo nevím, jak rozpoznat, kdy je znova nabitý ten kůň. No možná takhle, když jako hrabe těma kopitama, ale... To dělá jenom, když stojí, že jo? Když běžíme, tak... Ten zvuk spíš značí, myslím, že kladivo nabitý. Můžeme vykácet i tohle. Ale asi opatrně, protože nechceme vykácet. Tak věříte tomu normálně, že já jsem si původně, já mám nějaký pocit, že za tu královnu předchozí, já měl za to, že to vylepšení pro lučišníky stojí jeden zlaťák. A pak z nějakého důvodu jsem si myslel teda, okay, že nakonec stálo dva zlaťáky. Dobrý. Tak teď jsem celou dobu žil v přesvědčení, že okay, stojí to dva zlaťáky, mám dva zlaťáky, tak tam můžeme jet. A ejhle, ono to stojí tři zlaťáky. Tak je to normální tohle? Jsem nějaký vadnej asi. A vylepšíme tady věž ještě. Tam už jich bude víc asi, ale proč ne? Ono se to docela i hodí. Já nevím, co mám ještě vylepšovat tady už. Já už tady moc toho nevylepším teďka. Další věž, ale ta bude obsazená. Možná věž někde tady vzadu, ta obsazená nebude. Můžeme tam hodit berserkra jednoho tady. Tady tahle věž, ta obsazená nebude. Kdyby jako fakt šlo do tuhýho, tak to můžeme jako... Že jo, tady dát takhle. Tady tuhle tu vylepšit. Tady máme nějaký nový nezaměstnaný. Myslím, že tam mám luky ještě volný. Dobrý, díky hoši, bankéř to uloží. Vpravo mám spousta peněz ve farmách, tady mám spousta peněz ve farmách. Ten si to nevezme, ne? On si to vezme, ty jo, nepotřebuje štít. Aha, já myslím, že potřebuje štít, aby se stal berserkrem.
Ale evidentně ne. Ok, dobrý, tak to nic. No, tady farba je k ničemu, protože všichni jsou nadspaný v té jedné nebo... Hele, ty, ty věžičky jsou hezký. Mají stříšku, to je super. To se mi líbí. No ale teď toho tady ve skutečnosti jako není moc co dělat, jo? A je, teď možná půjde vlna, ono je červený to písmo, tak možná půjde červený, temný, hnusný, vražící měsíc. To nebude dobrý. To nebude dobrý. Já jsem ještě koukal, jestli jsem to náhodou neskonil, jestli jsem náhodou neměl jít na čtvrtý ostrov už rovnou, ale 49. dne začíná zima, je 44. dne, takže si říkám, že jsem to úplně asi jako neskonil. Ale, přemýšlím teďka nad jednou věcí a to, jestli nebude mít smysl si koupit za ty, já mám dva drahokamy, tak koupit si za prvý hermita a za druhý, tam je ještě jedna ta sranda za jeden drahokam. Já nevím, co to je upřímně, takže to bych rád takový zkoušel, abych viděl, co to je. Možná to bude nějaká blbost, když je to jenom za jeden drahokam, ale kdo ví. Hele, vy nemáte to, vy nemáte štíty. Počkejte. Tady dáme štíty do zásoby. Ježiš, ty máš peněz, ty jsi to tam vzal tomu bankéři určitě, co? Co já mám dělat s těma penězma, víte někdo? Oni běží až z druhé strany sem. Tady bude štítů, tady si můžete brát pak, když se probijou skrz a půjdou proti nám. Jo, jestli radši, protože ty dva drahokamy, no tak já je stejně získám na tom čtvrtém ostrově nějaký ty drahokamy. A stejně asi budu muset jít zpátky kvůli těm lučišníkům, ty jsou zřejmě si myslím jako nepostradatelný. Ti jsou důležitý, abychom je měli do budoucna na dalších ostrovů a teďka jak si je koupit nemůžu, potřebuju tři drahokamy. Teď přemýšlím, co vlastně můžu koupit na dalším tom ostrově. Na dalším tom ostrově je... no jasně, že vlna. Bude akorát jako materiál, že jo? Na ty lepší věci, předpokládám. Tady tohle, tohle to můžu za jeden. Nevím, co to dělá. Slunce, měsíc. Třeba jako věčný den? By bylo dobrý. No jasně, vlna. Budeme to zapalovat, budeme už se bránit včas. Nevím teda úplně, jak poznáme, že koník je zase nabitej, ale necháme tomu chvilku. Abychom přesně odhadli. Oh. Oh, on má útok takovejhle. A nehoří. OK. Dobrá, takže... Víme... Že... Blesky na něj fungujou, že útočí. Že se dokáže rozeběhnout, ale že oheň na něj nefunguje. Okay. No, hudbo, seš pozdě. Hudba zase nedávala pozor, nebezpečí zažehnáno. Už nemusíš hrát. Okay. Musíme se najíst. Protože nemáme energii. Tak, já se tady jdu vysmát portálu, že jsme porazili tu vaši směšnou vlnu. Tak, dobrá no, teď já nevím, kolik jich ještě bude teda. Tady rozhodně nebude, tady se nemusíme bránit vlnám po zničení portálu. A musíme hold čekat no, což pro mě bude teda fakt záživné to tady nechat běžet. Víceméně já to budu jenom nechávat běžet no. A vždycky v noci teda jako tomu pomůžu nějak a zautočím, jako udělám protiútok, no, ale jinak asi nemá smysl moc tady cokoliv dělat. Ok, takže mě to nedalo. Jinak máme zimu teda konečně, hurá, zbr. Jinak venku je tady nasněžíno, teďka i vevnitř ve hře je nasněžíno. A jednak mě nedalo a podíval jsem se na Wiki, většinou k těm novým DLCčkům tam toho moc nepíšou, ale tady je pár věcí. Super, jsem bohatý. Je tady pár věcí, ale je to nějak divně, je to asi chybně napsaný. Takže,
na prvním ostrově najdeme Day Night Horse, což jako mount. Oh, to je ten mount za ten jeden, jo, to je ono, OK. To je ten mount za ten jeden drahokam, protože tam je kámen se sluníčkem a kámen s nocí, takže Day Night Horse, OK, to je mount. Takže toho nechci, takže OK. Dobrá, pak je tam hermit, který má být za 3 drahokamy a jeden a pak zlaťák, že jo, ale toho máme za jeden drahokam, tak to je buď to chyba, anebo je to způsobeno tím, že už jsme ho vlastně, že už jsme ho měli, že jo, tak možná máme nějakou slevu množstevní, nevím. A pak by se tu měl někde taky skrývat Heimdallův roh, což je vlastně další jakoby zbraň. Mně nefunguje oheň normálně. No, teď! What? OK. Teď mám asi nějak blbě, nebo nevím. Občas mi to funguje, občas ne. To je jedno. Měl by tu být Heimdallův roh, což je další zbraň, jako máme to kladivo. A mezi těma zbraněma lze přepínat. Zatímco v Deadlands DLCčku jste měli panovníky, kteří měli jednotlivé schopnosti a mezi nimi jste mohli přepínat, tak zde máte zbraně, mezi kterými můžete přepínat. A to je ta soustava těch kamenů, je těch jako vznášejících se, jak je tam relativně brzo po tom rozšíření. Takže to je ono. A pak by tu měl den 50, super, takže 14 dní, wow. 14 dní? 14 dní. 4x 16. A pak by tu měl být teda ten lučišník, ten stojí 3 drahokamy, 10 zlaťáků a to je všechno. Druhý ostrov by měl skrývat toho losa. Je to los? Reindeer? Reindeer los? Sop. Fuck, spletu. Spletu tohle. Sop, los, nevím, to je jedno. Takže soba, ten vůz tažený kočkama, hermita, jo, hermit tady tenhle je ten, co má roh. Co má ten velký roh, což je k ničemu v podstatě. Jako jo a ne, no, on umožňuje volat vojáky k určitým zdem, když je upgradeujete ty zdi, tak myslím, že musíte upgradeovat, tak pak můžete vlastně ty vojáky odvolávat a přivolávat, nebo ne odvolávat, ale prostě přivolávat k určitý zdi, což mi zatím přijde relativně k ničemu asi. Pak je tady Brewery Hermit, což je jakoby vařič, pekař, že jo, takže pro lidi, na lidi. Pak je tady to Basic Woodworking, ano, to je druhý ostrov, to je to základní dřevo vlastně, který hledáme. Třetí ostrov Sleipnir, což je nějaký zase mount. Ohňová věž, hermit z ohňové věže, OK. A upgrade stavařů, ten máme, nebo těch zdí. A Thorovo kladivo, to taky máme. Sleipnir je to ten, mount, který máme teďka, to je ten kůň, jo. Fire trail, OK. Stamina average. Speed above average, OK. Asi bychom se měli... Dny by měly být krátké, že? Tady teďka v zimě. Nebo já nevím, jestli ta hra teda tady vyloženě jako bere v potaz, ale v zimě jsou dny krátké. A noci dlouhé. A v některých oblastech záleží, jak jsme moc severně, tak by nemuseli dny být vůbec. To je jedno. Čtvrtý ostrov, tam nás čeká Kelpie, zase mount, co je to zač, to je nějaký kůň. Stamina below average a pomalej, ale co to dělá? Push, Greedling, Ice Wall, Winter. V zimě to může vyvolávat ledovou stěnu a odtlačuje to ty démony, ok. Hermit nastáje, farmářská socha a nějaká nová zbraň. Pojďme před tyhle, protože oni mi vyhodí peníze. Takže pojďme se podívat sem.
abychom když tak zautočili. Nemůžeme moc daleko, protože ten kůň nemá staminu. Nemůže se napást. To jsou vlny teďka už. To jsou vlny. Jesus. To nebude stačit, tenhle ten jeden útok. Tohle by mohlo stačit. Tohle už bude stačit, lučišníci zvěže to zařídí. Dobrá. Tak, zadáme sběr křoví tady. No, takže to je čtvrtý ostrov. Já se tady prostě podívám už dopředu, co mě čeká, jako nehodlám ponechat nic náhodě, protože další sérii už bych pak nehrál. To už je moc dlouho, moc videí a moc málo sledovanosti a moc spousta dalších her, který mají zase taky by bylo dobrý si zahrát. A takže čtvrtý ostrov, tam je Hell's Trophy. Hell byl Hell on nebo ona? Já myslím, že to byl on, to není Hell jako Hela. Hell. To je ostrov, to je super, ale bůh. Bohyně. Hell je severská bohyně podsvětí. OK. Hell je dcerou Lokiho. Ha. Počkej, a v Marvel to mělo opačně, ne? Teda to byla segra Lokiho. OK, tak nic. Hell vládne všem mrtvým svínkou. To by mohla být dobrá zbraň. A my měla nějakou zbraň, ne? Jsou rozenci vlk Fenrir. No a myslím, že na tom ostrově můžete získat Fenrira, ne? Kde to je? Tady ten... Ne. Fenrira můžete získat na šestém ostrově. Fenrir, Bajnej vlk, severský. Ten čtvrtý ostrov, teda tohle, z toho tam je ta zbraň, Hell. Co je Hell's Trophy? One of the costliest, nejdražší. Nejjednodušší získat, ale nejdražší. Monument comprising four stones, bla bla bla, once obtained, the monarch will be summoned squad. Oh wow, já budu muset vyvolat skupinu, jednotku vikingských nájezdníků. To jsem myslel, že budu moct pomocí toho rohu. Co můžu pomocí rohu? Skupinku nájezdníků vedenou mocným vikingským berserkrem a čtyři nájezdnícké lučišníky, kteří budou následovat monarchu. OK. Berserk například útočí na všechno, co je před ním, včetně portálů. Velmi agresivně. OK. Dobrá, tak to je zajímavé. Tak tady nestůj a běž útočit, ne? Co tady stojíš, ty? Vochlasto. A co dělá ten... Hell's Trophy. Tady Horn, Heimdall's. Mobile Greed Portal. Mobile Greed Portal? Summon a blue entrance portal and upon a second activation will blow the horn against someone. An orange exit portal. A je tady. Ježíš, tady jedou portál jako hru portál. Vyvolá to modrý a oranžový portál. Jeden! Má kámoše. Já bych ho potřeboval zabít. Až pak se slat ty ohně. Lučištíci, připravte se! Dobře. Au! Ty vole, ty mi sebrali peněz, okej. Okay. Já jich tady mám ale mnohem víc ještě. Těch peněz, takže... Dobrá, tak to bylo trošku zbytečné. A, dobrá, takže to vyvolá portál. A jak to funguje? Your subject will only use portals if using it would mean getting through. OK, example is... to je taky nějaký moc komplikovaný. To můžou používat poddaní cestování, aby se
někam dostali rychlejc a tak dále. No nevím, to snad to stejně nemáme peníze. Lokio Hul. Já ten na posledním ostrově, co si jíst nebudu. Ještě, to je zbytečný. Dobrá, tak jo. No, akorát nevím teda, teď budeme muset čekat. Já si to pokusím, protože tohle to bude relativní nuda, tak já se to pokusím prostě projet co nejrychleji tu zimu do 64. dne, tam co, no, tam budeme pokračovat zase, možná dřív o něco, abychom taky viděli, jestli teda jsme to zvládli nebo nezvládli, co já vím, možná to nezvládneme. A kdyby to vypadalo, že to nebudu zvládat, tak natočím video nějaký krátký, rychle, zapnu to a dám Alt F4 a pak to v rychlosti zapnu. Ty mi vyhází všechny peníze, co? Děkuju. Tak jo, to je z tohohle videa všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom. Hold, zima je zima, no, zima na koukání si myslím není moc zajímavá. Není zase tolik co dělat, takže s tím ho budeme muset nějak počítat. A tady tímhle přepínáte mezi těma schopnostmi, až budeme mít roh, Lokiho věci a Helinu věc, tak můžeme přepínat, když tak. Jo, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.